Doufám, že méďové jsou v pořádku. Jinak nemám práci. Tady jsou. To bylo ochlup. I pro mě osobně. Musím platit účty. Bráškové, jste celý? Myslím, že jo. Mobílek! Leďák je nerozbitný, ale vůz ne. Těpic, obytňák skvotera Vidry je na šrot. No, není to tak zlý. Beru zpět. Obytňák skvotera Vidry. Myslíte, že se skvotr naštve? Nikdy jsem ho naštvanýho neviděl. Je jasný, jak zareaguje. Co jste provedli s mým obytňákem? Kluci, je to s váma nahnutý. Co naznačuješ tím s váma? Hele, mojí vinou karavan neboural. Brzdi, Grizzly, já za nic nemůžu. Zavinili jste to vy dva. Leďák je bez viny. Všechny zločiny přičítá bratrům. Ne, ne, to vy dva jste bourali. Ne, boural jsi ty. Zdar, amigos, tady jste. Všude jsem vás hledal. Co, frnkli jste obytňákem za dobrodružstvím? A? Tyjo. Hele, hele, víš? Vidro, Vidro, moje vina to není, přísahám, to oni. Jsem roztomilej a nevinnej. Leďák má dokonalé alibi. Než se na nás naštveš, povíme ti, co se semlilo. Pak budeš úplně v obraze. Takže, si sedíme v obytňáku. Máš nějaký trojky? Běž na ryby, ty saláte! Srdcová trojka, bobánku! Hlambapa! Vidro, tvůj obytňák je prostě ráj! Vážně tu smíme zůstat, jak dlouho chceme? Jasně, jste mý nejkámoši! Obzvlášť Grizz, těžkej pohodář. Nápodobně, Borče. A pak skvotr Vidra odešel, asi měl práci. Jo, možná, že šel koupit známky. Já teď půjdu, možná nakoupím známky. A tehdy jsem ucítil nejlákavější vůni ze všech. Pizza. Pizza. Ňamka, pizza. Zdárek, kluci. Co? Pro všechny tři tam zbyl jediný plátek. Chtěl jsem to vyřídit diplomaticky. Řešení je jasný. Rozdělíme ho na tři mini plátky, tak si každý z nás na tom posledním kousku pochutná. Mě prostě podělit. A tak karavan nastartovali. No. Naštěstí jsem tam byl a zachránil to. Hlavně bezpečně. Teď ukočírovat tohle zlobítko. Strom. Čas zaparkovat, skročte ruční brzdu. Takhle. Ha. Chápeš? Snažil jsem se pomoct, ale karavan havaroval díky víme komu. Tak se to ale vůbec nestalo. Grizz utrpěl otřes mozku. Hoši. Když mi dáte chviličku, vnesu do věci jasno.